Koncem září se v pražském veletržním areálu v Letňanech konal nejnavštěvovanější stavební veletrh v České republice – ForArch. V rámci tohoto veletrhu se slavnostně předávaly certifikáty značky Kvalitní firma. Značka, která je opravdu udělená skutečnými zákazníky a je to ověřitelné. Za svou práci získala toto prestižní ocenění firma Alarmtech SRO. Značka Kvalitní firma pro nás znamená hlavně prestiž, zpětnou vazbu od zákazníků, že služby vykonáváme správně, že zákazníky máme spokojené, kladné reference. Reference vlastně slouží jako reklama a tím pádem vlastně získáváme nové zakázky. Gratulujeme k zisku prestižního certifikátu.